Krásný večer. Máme adventní období v plném proudu, blíží se druhá adventní neděle a za pár dní přijde taky období, kdy do našeho života mocně vstupují i takové krásné adventní kalendáře a tohle je něco, co milujeme u nás doma. A já vzpomínám i na to, jak když jsem byla malá holka, tak jak jsem milovala, tehdy ještě nebyly takovýhle veliký a krásný, ale milovala jsem ty adventní kalendáře a jejich čokoláda měla vždycky úplně jinou chuť než po zbytek roku. Vnímáte to taky tak? Takže i já teda jsem velký příznivec adventních kalendářů i čokoládových a doprovází mě k rannímu kafíčku vždycky i nějaká adventní čokoládka. Nicméně, proč vám natáčím tohle video? Já jsem letos přemýšlela, jak zpříjemnit adventní období i vám. A tak mi přišla myšlenka adventního kalendáře, který nebude o čokoládě, ale bude o každodenní inspiraci, bude o pohlazení na duši. Bude o tom, aby přinášel světlo a radost a inspiraci do vašeho života. Tak to je něco, co právě chystáme. A pokud se na tohle video díváte ze záznamu, tak možná už i v té době, až se budete dívat, už to bude. A pokud se díváte právě teď v živém vysílání, tak je to v období příprav. A už za pár dní se budete moct zaregistrovat a zcela zdarma jako dárek vstoupit do adventního kalendáře, který pro vás připravuji já s mým týmem. A přizvat si tak světlo, radost a inspiraci do každého dne v tomto předvánočním období. Takže vyhlížejte další zprávy, které se objeví tady na sociálních sítích a které se objeví i u mě na webu denisapalečková.cz a můžeme advent procházet společně.